Čau, live na Twitchi, 60-70 lidí online a záznam na YouTube. Toto je moje velmi oblíbená podložka Asus Aim Labs, fantastická, ale říkal jsem si, že by to chtělo ještě něco. Že by to chtělo něco zajímavějšího. Napsal jsem na Asus. Potřebuju fakt zajímavou podložku. Aspoň vyzkoušet. Pošlem. A zkoušel si Falcion? No, neskoušel. Pošlem přišel balík, velký jak noha a docela těžký. A já jsem si říkal, brácho, co v tom je? Co v tom může být tak těžkýho? V prvé řadě toto je obal na podložku. Co tady máme napsaný? ROG Moonstone Ace L. Skleněná podložka. 50 na 40 cm, 4 mm tlustá. Nádherná. Ta podložka je absolutně fenomenální. Tohle to dáme pryč, protože já už ji mám vyndanou a mám k ní pár připomínek. První vezmeme ze spodu tu podložku. Tady je silikon s nějakou lesklou úpravou, takže jako zdobení, zdobení jak noha. Tady Republic of Gamers, založeno 2006. Tímhle tím ta podložka leží na stole. Takhle na vás ta podložka kouká. Sklo. Je to slyšet? Jo, není to úplně hladký sklo, je takový mírně hrubý. Mírně. Je to něco jako. Pokud máte tu zkušenost, pokud máte třeba iPad nebo jakýkoliv tablet na tušku, tak je to něco jako. Uh, ta paper-like folie. Podobný pocit z toho mám. Toto je nápis pod tím sklem. Mně se to hrozně líbí. Je to matný, neleskne se to, lehký na údržbu. Myška, absolutní divočina. Hej, myška. Myška potom slajduje jak urvaná. Fantazie. Fakt máš jako totálně bez Totálně bez Je to úplně něco jiného, než jakákoliv látková podložka. Je to něco fantastického. Já začínám asi milovat hardmety, protože toto je totálně wow. je prostě pecka. OK. Je to pecka. Má to jednu nevýhodu. Sklo. Za A. Je to křehký, to by mě ale úplně nevadilo. Je to tvrzený sklo, takže úplně křehký by to být nemělo. Ale já mám ruku na podložce většinou takhle. Takhle nějak. Jo, nehraju tak, že bych, já se ještě posunu, že bych byl takhle. Jo, využívám celou plochu té podložky. Fakt jako pracuju s tou myší. Takže většinou tu ruku mám tak, že mám myš uprostřed a ruku z velké části nebo z nějaké části položenou na podložce. Je to studený. To je jediná nevýhoda té skleněné podložky. Neprohřeje se to, zůstává to chladný a já mám citelně studenější pravou ruku než levou. Je to prostě studený to sklo. To je jediný, co by to chtělo dořešit, aby to nebylo tak nepříjemně studený. Toto je hrozně návykový. Toto je neskutečně návykový, jak jednoduše a rychle a Pohodlně ta myška potom klouže. Jinak tohle je Chakram X. -ko. Absolutně fenomenální myš s joystickem. Totálně boží. Slidy to úplně žrát nebude, ale za chvilku je to přeleští a chce to nemít těžkou ruku. Chce to nedrkit tu myš po té podložce. Ale a i když ji drtím, a i když ji jako hodně přimáčknu, nemám problém s odporem. Jo, mm, nepředstavitelný. Je to hrozně zvláštní pocit. Mám pocit, že mi to klouže podobně takhle, jako takhle, když na ní budu tlačit. Co bude hrozně nepříjemný u takovéhle podložky, když se tady někde objeví malá nečistota a ty přes ní překrosíš. Takže samozřejmě náročnější na údržbu, náročnější na čištění, ale myslím si, že to stojí za to. Je to dobrý nápad a sklo je obrovsky neobvyklý. Hlavně to sklo vydrží roky a roky a roky. Víceméně bych si typl, že s těma teflonovými slajdrama nemá šanci to sklo nějak narušit, porušit a třeba ho vyleštit. Já jsem kdysi měl teflonovou podložku, tam měla podobný povrch a tu jsem vyleštil časem. Toto si myslím, že se nepovede vyleštit. Je to absolutně fantastický, ale je to studený. To je jediný, co mě na tom vadí. Je to těžký jako hrom. To je prostě, to má svoji váhu. A samozřejmě s tím, že je to sklo, je to pevný. Tak se nestane to, že by se otřepily rožky, zvedaly se. Jo? Když na to něco vyleješ, nic se neděje. Prostě a všecko absolutně v klidu. Jenom je to studený. Jediný, co je takový jako... V létě to nejspíš bude na to, že to člověk ocení. Ale takhle... Tak ještě není léto, to úplně necením ale ta experience z toho slajdu je prostě bombastická. OK, OK, mám tady ještě jednu věc. Druhý, tady mám Asus ROG Falchion Ace. Já už jsem tu klávesnici kdysi dávno měl. Je pravda, že je to redakční záležitost, takže trošku dotrhaná, trošku něco špatně a tak dále, a tak dále. Nám to vůbec nevadí, První co? Ta klávesnice má skořepinu. Ta funguje za A jako kryt, za B díky tomuhle výřezu jako usazení pro vaši klávesnici. Silikonové nožky, neklouže. Tady je klávesnice samotná. Jedno USBčko, druhý USBčko. OK. A tady je dotykový slider se svým vlastním prosvícením. Jinak nikde nic. Když to budu mít bez kořepiny, můžu to postavit na vysoko na nožičku nebo na nízko. Ty nožičky na mě působí pěkně, fortelně, docela OK. Mají silikonový základ, takže tak či tak mi to klouzat nebude. Tady je taky silikonová nožička. Budu s tím na pohodu. Není to low profilovka, je to docela dost vysoká klávesnice, takže celek, když to budu mít takhle, byl by dobrý nějaký armrestík. Něco Jo, ale proč ne? První věc, jak může fungovat skořepina, je samozřejmě kryt. Nepráší se mi do ní, hotovo. Druhá věc, když ji budu chtít použít jako základ pro svoji klávesnici, bum, bum ale bez nožiček. Protože jinak se skrzevá ten výřez, nedostanu na tuhletu dotykovou plochu. Jak to vypadá, jak to funguje? Připojíme. Jednoduchá, sympatická, plně prosvícená mechanika, samozřejmě nastavení s... Armory Crate a s Aura synkem Můžu si nastavit efekty přesně podle sebe. Slider. Funguje úplně nádherně. Můžu ho nastavit na volume v systému, můžu ho nastavit na uh, scrollování po stránce, můžu ho nastavit třeba na swap zbraní ve hře, můžu ho nastavit absolutně na cokoliv. Prostě si to jenom upravím v Armory Crateu. A vzhledem k tomu, že my budeme v Armory Crateu zkoušet ještě tuhle tu klávesnici, láhop, tak se do toho pustíme v rámci právě potom vlastního nastavení. Tam to bude trošičku zajímavější, protože k tomu všemu ještě přidáme právě už ten zmíněný čakram. A celý si to hezky prolezeme a pokoukáme se, co se dá v armory krejtů de facto i v tom Aura aurasinku dělat. Tahle ta klávesnice má červený lineární sviče. Můžu se na ně podívat, normálně zhodit klávesu a nebo klávesy a jít do toho. Ale mám takový dobrý dojem, nejsem si úplně jistý, jestli budou hot swap. Nejsou hot swap. Nejsou. Takže prostě si musíš vybrat, jaký typ spínače chceš a tak si to koupit. S rámečkem je 65%, samotná klávesnice je potom 60%, má PBT, keycapy a ve spodní části tlumící pěnu. Takže opravdu pro hráče, pro ty brutální stisky kláves, pro ten brutální nájezd. Vzhledem k tomu, že jsou ty spínače lineární, tak necítím žádnou potřebu třeba tak jak u kliku nebo u tactile to protlačit jde to prostě lineárně. Pro hraní her já mám radši ty tektaily, kterými mi reagují takovým tím propadem. Tady to tak prostě nemám a mít nebudu, ale to si myslím, že není žádný problém. Je to spíš o zvyku a potom o preferencích. Proto dělají i lineární, i tektaily, i kliky. Můžu si vybrat. Na zádech má klávesnice dvě USB-Cčka. Tahle ta klávesnice není bezdrátová, má bezdrátový brášku. No, více je to záleží na preferencích. Já mám trošičku radši ty bezdráty. Je to pro mě příjemnější, než se právě někde handrkovat s kabelem, který mi tam prostě musí někde čouhat. Zase je dobrý, že tady to USB není zapuštěný. Můžu dát elkovou redukci a ten kabel můžu potom svíst někde úplně, ať neprudí. Jo? Nemusím ho táhnout přímo dozadu, můžu ho prostě potom táhnout kamkoliv chci. OK. Zatím k tomu nemám co víc říct. Já osobně jsem totálně na ohrabky z té podložky. To je, to je hrozně bláznivý. Je to fantastický nápad. Byť je to sklo studený, byť to není úplně příjemný, tak si myslím, jako že to je docela zajímavá cesta právě pro hardmety a pro takovou tu řekněme trvalejší podložku. Ta hadrová podložka nevydrží tak dlouho, jako vydrží právě něco takového. Dejte mě vy vědět, jestli by vám vadilo sklo nebo nevadilo sklo. Jak to vnímáte? Mě třeba trošičku fakt štve to studený, že na to hodím tu myš a jsem zapřený pořád rukou, tak ten chlad prostě z toho vnímám. Zase na druhé straně se mě strašně líbí to, jak ta myška potom jede. Výborná akcelerace, žádný drhnutí, je to prostě jak na kluzišti. Jinak přijďte za náma live na stream. Ocením. Budu rád. Na YouTube dejte odběr, like a sdílejte tohleto video a čekněte mi kofi. Tím mi uděláte úplně mega obrovskou radost. Zase s váma loučím. Mějte se. Rozmazlujte se. Buďte zdraví a buďte v pohodě. Zatím čau.